troubu jsem zapomněl zapnutou. Já musím domů. Tady to šmejda vyzval, protože mě ta furt kolo, kdo to říkal. Tak teďko teda pojede pěkně po mým. A dáme nějakou silovku, dáme nějaký dřepy, nějaký spírání. Zvednu víc, než mám na hlavu, od země na hlavu zvednu víc. Vyzývám tě. Počkej, v tomhle nějaký, ale to bude nějaký strašný fíko. No, ale jako vyzvat se nechal, protože na ten fíko se zvědavý. A nějaký bench, takovýhle klasický věci, vrtvolo asi ne. To je tady bezpečný. Vrtvolo se stále ležet dole. Jo, takže teďko se nějakou slovku, protože ten silový trénink bez zesporu prostě k tomu fightu patří, že jo? Je to tak. Takže Patrika na to určitě jaký zvyklý, takže se nemá čeho bát. Jdeme na to. Každopádně všichni víme, že se nejlepší dřepař na světě. Takže jo, každý nějaký dřep pořádnej, Patrik se nebude snažit dýchat na záda. Já ten sparring 5x4, to byla dobrá volba. Jo, když to byl ten tým. Buď a nebo. Mé vítězství v posilovně na dosah. Techničtějiš, to je pravda, to musím dát, už napravdu, ale já zase si hlavně. No. To bude něco dodat. To byl jeho nápad. Cože? Myslím, že jsme tady spojeb, jak mají kucí. A moc s tím hází prostě. Je to vyklouzlo, já za nic nemůžu. Jak chudej příbuznej tady u toho. Mimochodem dřep je strašně důležitý cvik ve všech sportech. Ale úplně ve všech prostě. To je, z toho vychází prostě síla celého těla. Jak ten střed, tak nohy, to je prostě základ všeho. Takže si myslím, že to by měl ovládat každý nejenom fighter, nejenom kulturista, nejenom prostě ty silový sportovci, ale všichni sprinteři prostě dokonce. No, fotbalisti ne, o těch se bude dobře, že jo. Ale hokejisti třeba a podobně. Souhlas, jdeme na to. Dřep je hodně o technice, dívejte se na vzorovou techniku krále dřep. Thank you.
Podívej, co je to národní hrdina, ty vole. Tak, já si myslím, že teda dneska jsme to měli opapaný brýle. Jako v každém případě pro mě to bylo hodně zajímavý, protože ten sparing, jak už ty vole si řekl, tak pojedem sparing, 4 kola, 5 minut, říkám, ty králo, to tam přijdu od toho kota, konečně. A bylo to super, ale děkuji za zkušenost. Ale já ti díky. Zabouchat si s prošíkem je pro mě prostě super, hlavně jsem si trošičku otestoval i fízu zase před zápasem, což je pro mě taky důležitý, že jo. Takže to no a mimochodem jako fitko se mi tady líbí. To fitko je dobrý, akorát teda bohužel se tady nesmí pracovat s těma číkama. To jsme nějak trošku nechytali. Ale jinak jako klubu budu, že jako zvedáš jako rakety. Čistej! Nejsilnější to rád na světě. V každém případě vlastně jsme tam měli vlastně 100, že jo, na ten nadhoz. Pak s námi nějaký 140 ten meč. A 140 že byl teda půl roka, já jsem fakt překvapil, že to jsou fakt jako dráhy. To je jakoby při 90. Ale za mě naprostá spokojenost. Tady v tom fitku vlastně mohli jsme si tady krásně zabodnout, zaspárovat. Dá se vyjít ven nahoru na silovku, což je prostě podobový sporty, nedílná součást. Znamená, že jsem si to s tebou mohl vyzkoušet, zase to bylo něco jiného a mám zase nějakou inspiraci do tréninku. Přesně tak. Takže to zabolíme, jdem se najíst. Ale díky vám si ještě jednou. Čus. Mějte se taky. Zdávaj.